pat, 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 Hai băieți, un pic mai mișcat, dacă se poate. Așa. Vážené dámy a pánové, existence a komunikace skrz sociální média není nic pro tvůrčí lidi. Je na čase zas začít žít skutečný a fyzický život, zvlášť když je proto tolik důvodů. Přijměte naše pozvání na Mezinárodní soutěž a festival umění AV Bohemia, který se uskuteční 5. až 9. listopadu 2020 v Praze. Jsme připraveni zorganizovat pro vás akci co nejbezpečněji a co nejúspěšněji, abyste byli šťastní z příležitosti předvést talent a píly, která se ve vás skrývá. Neváhejte podat přihlášku, nejzazší termín je pouze do 16. září. Budeme se těšit! Na sebe do té doby dávejte pozor a buďte zdraví.